Nadace Depositum Bonum uspořádala tento rok už čtvrtý ročník konference Elixír do škol. Učitelé se tu dozví, jak zábavným a originálním způsobem přiblížit žákům základních a středních škol přírodovědné obory. V Hradci Králové se letos sešlo na 180 učitelů fyziky, ke kterým se na vlastní žádost připojil i jeden student. Konference umožňuje setkání učitelů, kteří se zapojují do regionálních center, vlastně z kolegiálního sdělení učitelů fyziky, a tahle konference je přivede na jedno místo, kde stráví celý víkend dohromady. Budou tu čtyři zajímavé přednášky a 21 dílen, kde učitelé můžou získat inspiraci, sdílet zkušenosti a přispět k vyšší kvalitě výuky fyziky na českých školách. V letošním roce se mohli účastníci těšit na novinku – exkurzi do místního planetária. Role průvodce hvězdnou oblohou se ujal Honza Veselý. Loni někteří účastníci konference prostě projevili zájem, jestli by nebylo možné udělat program v planetáriu. Letos jsme nabídli program oficiálně, protože to určitě učitele zajímá, jaké máme v planetáriu programy pro školy. Budeme předvádět možnosti toho planetária, podíváme se na hvězdnou oblohu, proletíme se trošku vesmírem a na závěr se podíváme na dokumentární film, který se jmenuje Kosmické srážky. Posláním nadace Depositum Bonum je podporovat vzdělávání a zvyšovat konkurenceschopnost České republiky. Pozvání na letošní konferenci přijal i Petr Banert z Ministerstva školství. Tato aktivita Elixír do škol tak vlastně v podstatě naplňuje z hlediska vzdělávání důležitý předpoklad, a to je mít dostupné kvalitní vzdělávací didaktické materiály. A právě z toho důvodu jsme se rozhodli tím, že vlastně se zde sdílí dobrá praxe, přenášejí se vzájemné zkušenosti, udělali tomuto projektu záštitu. Právě se nám nejvíce líbí to, že vlastně v podstatě se potkávají učitelé, vyměňují si ze sebou zkušenosti, zároveň vlastně sdílejí i nápady, jakým způsobem by se dala ta jednotlivá výuka uchopit, a dále je to vlastně inspirace, i jakým způsobem si vytvářet různé učební pomůcky. A také se nám velmi líbí to, že vlastně v podstatě jsou tady centra, kde si ti učitelé ty pomůcky mohou půjčovat. Do programu konference už tradičně patří přednášky, jejichž témata zlákala nejednoho účastníka. Své vysvětlení o oblacích přednesl například Petr Zacharov. Oblaka v atmosféře jsou důležitá hlavně proto, aby jsme se na ně mohli koukat, protože je to jeden z nejnádhernějších projevů počasí. Také jsou důležité data z toho, že nám přinášejí srážky, protože bez kterých bychom se neobešli, to znamená prší, a také zastínění, protože na sluníčku bychom se bez nich upekli. Nejlépe ukazovat počasí tak, jak je, protože počasí má tu výhodu, že se na ně denně koukáme, studenti ho vidí, to znamená jenom vysvětlit vlastně to, co ty studenti vidí, a to je asi nejjednodušší cesta, jak to studentům přiblížit. Populární bylo i téma potápění a fyziky s Jindřichem Bémem. Celý potápění je vlastně jenom o fyzice. A je to o fyzice ze základní školy od 7. do 9. třídy. Připravil jsem si potápění pod ledem. Bohužel nám roztála řeka, takže se asi neodpotápíme. A pak jsem to chtěl teda udělat ve vaně tady v aule, a zase nosnost střechy a podlahy by nám nedovolila, aby jsme to udělali tady. Takže mám připravený pár ukázek v prezentaci a všichni se to pak můžou vyzkoušet. Aktuálním žhavým tématem jsou nanotechnologie, podporované mnoha granty. O těch povykládal Antonín Fejfar. Všichni máme mikroelektroniku, která teď už je nanoelektronika, takže každý z nás běžně nanotechnologie používá. A myslím si, že se to může stát ještě daleko běžnější než teď. V letošním roce jsme připravili na 40 dílen, 21 z nich naprosto unikátních. Snažíme se držet krok s moderními technologiemi a pomoct učitelům do výuky zapojit i tablety a ostatní elektronická zařízení. Byl jsem se podívat na několika dílnách, protože jsem nebyl nikde zapsán, ale procházel jsem, a zaujalo mě několik dílen, protože každá měla něco do sebe. Někde to bylo takové hraní si, třeba dílna Katky Lipertové, někde to bylo zase trošku sofistikovanější, jako nebyla dílna, která by se mi nelíbila. Fyzika je pro mě magickou, protože vlastně popisuje reálný svět. To mi připadá magické, že se to dá popsat nějakým způsobem poměrně rozumně. Takových těch faktů, které by člověk jako musel memorovat, tak je tam minimum a zbytek se dá odvodit, vymyslet hlavou. Líbilo se mi to všechno, protože všechno pro mě bylo nové, takže se mi moc líbily všechny dílny, které jsem měla, a už když jsem se vybírala z těch dílen, tak jsem dopředu věděla, že ať vyberu kteroukoliv, že nemůžu prohloupit, takže já jsem moc spokojený zákazník. Já už jsem na konferenci po třetí, vždy se mi velice líbila.
A nejvíce mi líbí dílny, kde si můžeme prakticky vyzkoušet věci, které pak využijeme. Tentokrát se mi nejvíc líbila dílna fyzikální pokusy, ale v matematice. Na konferenci se mi nejvíc líbila přednáška o oblacích. Mně se líbily všechny experimenty a praktické činnosti, bylo to tu úžasné. Na konferenci se mi nejvíc líbí prostě workshopy, které jsou strašně užitečné, celá atmosféra, protože je strašně podnětná, strašně to člověka nabije, jakože zase má chuť učit fyziku.